Dobrý den. V dnešním videoflashi se zaměříme na společnost New World Rubbermaid, která má poměrně široké spektrum nabídky a zabývá se návrhem, výrobou a prodejem spotřebního a kancelářského zboží. Firma se pohybuje ve třech základních segmentech. Prvním je vybavení domácností, včetně kuchyní. Dalším segmentem je vybavení kanceláří, jako například psací pomůcky, tiskárny a další. Poslední segment, ve kterém se firma pohybuje, je dílenské vybavení, nástroje, ruční nářadí, vybavení pro malíře a další a další. Z pohledu výše tržeb a zisku je společnost víceméně stabilní, její tržby nerostou ani neklesají, určitým problémem však může být zadlužení této společnosti, které dosahuje již výše celkového majetku společnosti. Zde již vidíme graf vývoje ceny akcí této společnosti, i to, že se za poslední 4 roky vyvíjí v určitých krátkodobých trendech, které jsou potom následně obchodovatelné. Je zde vidět i to, že akcie má problém s překonáním hranice přibližně 20 dolarů. Co nás aktuálně zaujalo, je klesání z dvojitého vrcholu poblíž trendové linie, která může potom zapříčinit další pokles ceny akcie. Z bližšího pohledu se dá říci, že aktuálně došlo na přelomu roku k určité velké divergenci na MACD a titulu. Aktuálně společnost zveřejňovala výsledky 26. dubna. Tyto výsledky nedopadly nijak výrazně oproti očekávání. Přesto společnost, respektive cena akcí této společnosti, otevírala gapem, který následně vyplnila a v tuto chvíli začíná oblouk, který zde vytvářel na 18 dolarech určitý support, který byl aktuálně proražen. Modelové portfolio Grand Capital tuto akci shortovalo po prvním průrazu hranice 18 dolarů a následného výskoku, tedy někde nad 18 dolary, byla tato akcie shortována. Z vyššího pohledu se dá říci, že cíl pohybu v této akci je přibližně 17 dolarů, což je support, který jsme dosáhli v počátku dubna. Z většího pohledu pak samozřejmě je možný i větší pokles. Tomu nahrává i aktuální sentiment trhu. V případě, že by došlo k opačnému vývoji, to znamená, že by se cena akcí začala růst, potom by bylo vhodné nastavit stop lossy na úrovni 19 dolarů.